Právě se nacházíme v pavilonu Grébovka a jsme tady proto, že slaví Apitree 6 let výročí. Apitree bych rozhodně popřál, ať se daří dál firmu rozvíjet, ať rostem, ať scháníme skvělý klienty, skvělý kolegy, protože zatím tohle se nám opravdu daří. Ultimátní důvod, proč s tou firmou začít spolupracovat, právě pro ten lidský přístup, který se málo kdy dneska vidí. Já jsem hrozně hrdý na to, že máme ve firmě lidi, kteří tam máme, a je to jen ukázka toho, že to evidentně asi děláme dobře. A jestli na něco jsem hrdý, tak jsou to ty lidi. Aleš mě přesvědčil, že to za to stojí a že to má smysl a to jsou takové ty nabídky, co se neodmítají, takže jsem do toho šla a vůbec nelituju. Je to řemeslo, který mi je blízký a ty lidi jsou tam strašně fajn, je to takový, nechci znít jako korporátně cringy, ale jsme tady taková jako rodinka. Tam směřujeme, tak je to zase dobrá cesta, takže já doufám, že příští rok nás bude i o to víc a prostě si to užijeme.